Ať to nepotřebuje vidět. Už si tě fotí, je to dobré. Já to jenom nefotím. Je to na dobré cestě. Nefakt mě zpívám, to pak budu vypadat před rodičema jako uchylák. Bezpečí, teď kdybyste byli rodina, tak automaticky přichází na oslavení jako. Tak tebe nechci. Ale jako tak jednou ročně, myslím. Ty budeš poslat svačínky a Eva mufinky. Já Už nic tam nedělám. Já přijdu a polibek a mám oběd zařízený. První 14 dní. Jsi trápný, vole, fakt, no mají trápný. A betonem do břicha. To je jak kdyby byla muslimka jak křesťan. Dneska 20. Nikdo nám nepřeje prostě. Jako kilo nebo co? Já žít. Ale kamaráde, nezapomeň, že tu nejsi sám jako, to nemůže být takový soběstačný. A kdo nejsem sám, jako myslíš Ještě tu je třeba Ondra. Samozřejmě. Ty jsi pán jedna facka? Teďka to dopadá, protože Ondra už jenom přežvíkl a čeká. Ondra na rozdíl od tebe ví, co chce. To má nalajnované, přímo. Co natáčíš? Kundy, lové, chlást, auta. A žádná robota. Já mám práci, děti a pro ty děti jídlo, já nemusím mít. Čově budeš žíkit, vole. Čově budeš No, žíkit. pátila mi tam, nemůžem všetko. To máš tak vydobrat ten svůj chlast. No právě představám, říkal jsem chlast? Na prvních 10 dní, vole. Já jsem těch 4 věcí jsem vyjmenoval, neřekl jsem chlast. Představám, Jak ale zapomněl. představám. To je moje poslední pivo, že nedopiju. Tomu sám nevěříš. Tak nedopiju, nemyslím teďka, ale tady mám čas ještě, že? A to zase takovou plýtvání materiálem. Tady bys vyhodil při stavbě i tongy do potoka. To je kecal, co? Já jsem kecal, jo. Láťa, co to bude za materiál? Děkuju. To už radši brouka. Ale zlatý hoky. Já jsem to už A říkal. ještě nevíš, Vždycky to říkat nemusím. že Ondra bude jednou dělat vrchního mistra. To mi nevadí. Půjdeš, jo? Půjdu, já si najdu nějaké místo V kantýně. asa. Ozo. Verčo, to je moje láska. Ta kamera pořád je, přátelé. Jede, Jak nám Itálu, kurva, to jsme měli takový na kabině. Trefka.